first came grief as the mother of the newborn princess died. The queen had passed on her gift to her daughter. Golden apple will be mine, even if I have to freeze the entire kingdom to claim it. That can answer any questions you have. It's yours to use. Ahoj, já jsem Míša a vítám vás u další části ze hry Temná pohlazení, legenda o sněžném království. V minulé části jsme skončili u toho ševce, pokud si dobře pamatuju, a jo, vlastně otevřeli jsme si ten vchod. Skvělý. Skvělý. No a že vypadá smutně. Fredek, jako potřebovalo bych tvou pomoc. Jedné velmi chulostivé záležitosti. Nikomu o tom nesmíš povědět. Mám dceru Adele, kterou jsem dosud před zraky lidí skrýval. Tady jim trošku jako nevychází fond. Bál jsem se o její bezpečí. Uplynula však spousta času a já už nejsem nejmladší. Nebeské království potřebuje novou královnu a proto jsem se rozhodl představit Adele svým poddaným. Celé království se vypráví o tom kouzelném zrcadle, které každému dokáže navrhnout ten nejkrásnější oděv. Chci, abys pro mlcek ušil nejdokonalejší šaty. Král Henry. Já jsem z téhle lokace zmatený. Ne jakože zmatený, ale na mě tu úplně moc věcí, jako. Chápete? Takže. Hlasitější zvuk, tak já nevím, třeba zakřič. Na tě asi hlasitější zvuk neudělám. S tím jako, že nepočítej. Klíč. Ne. Hledačka. Ta tu dlouho nebyla. Co s tou kytkou? Klobou s květinou. 6 z 10 kouzelných předmětů. Zřejmě jsem nějaký předmět zmeškal, si myslím. Co je tu dál? Řetěz a motýl. Dvakrát. Motýl, jo. Tak motýl, jo. Tak vy chcete motýla. Dvakrát dokonce. A řetěz k tomu. A ten řetěz normálně nevidím. Tady je motýl. Kde je řetěz? Tady je druhý motýl. A teď fakt ten řetěz. Tady je. No vidíte, že jo, jsem ho našel. Vy jste mi už určitě nevěřili, že to nenajdu. Sadím se, že ne. Díky. Jo, ty chceš křídlo. To se asi zapamatujem. No, ničím, co vám teď ho nezapálím.
Co tady? Aha. Jsem nevěděl. Je tady. To, co to bylo? Tady deník. Jaha, ono se mi to nezapsalo. Já jsem zvyklý, že se to zapisuje. Takže kde to bylo? List, jako na měsíc. To už je moc. Takže list, jako na měsíc. Afraid the warlock would learn about his daughter's abilities, the king hid his daughter in his castle. Meanwhile, the tree grew ever higher, tormenting the greedy with its golden leaves. Some people didn't believe the stories about fools turning to gold when they touched the tree, but they, along with everyone else who tried to pick a leaf, learned the harsh truth of the tree's magic. Then King Henry built around the garden so no one would be able to touch the tree. Jasně. Už jenom půlku. Zřejmě doteď o tom nikdo neví. Smlouva. Krejčí Frederick Kovacs u sebe uschová v řetenu zapomnění jeden z pěti kouzelných předmětů. Jejíž kombinací lze otevřít průchod do Sněžného království. Oplátkou mu bude vydáno kouzelné zrcadlo, které je pro každého, kdo se do něj podívá, dokáže vybrat ten nejvhodnější oděv. Platnost smlouvy je podmíněna podpisem. Mapa. Hledačka. Klíč, jo. Tady je někde pavučina. Je tady. Jste měli říct, že chcete tu pavučinu dát pryč. Ještě něco? Aha, to je všechno. Díky. Klíč. Jenom, že tady to stejný není nikde. Aha. Díky. Tak to je asi všechno. Křídlo. Co jsi mi to dala? Háčkovací háček. Kvůli tomuhle? Jasně, já těm zazvoním na to zrcadlo. Chápu. Vzbuď se. Excuse me, I fell asleep. I've been alone for so long, I'm glad to have company. Oh, you look puzzled. My name is Miral. I'm a magic mirror. I know everything about fashion, and will pick the perfect costume for you. I think hats, corsets, and bows are magnificent. Your name's Alan. I know what brought you here, too.
You want to enter the castle and rescue your girl. That won't be easy, but it's possible. To get past the guards, you'll need to be dressed like an ice knight. Here's everything you'll need. Aha. Že my se budeme převlíkat. Now hurry to the palace and good luck, Alan. Díky. To zrcadlo je milý. Dobrý den. You may have fooled my knights, but you won't deceive me. Cože? Ale já jsem jeden z tvých stráží. Grab the hunter and put him in prison. Sakra. I feel terrible. Roland rushed to the castle and demanded I give him the golden apple. When I refused, he put me here. Listen to me. We can't let Roland get his hands on the apple. If he does, he'll become more powerful than ever. No one will be able to stop him. There's nothing we can do. No one can escape this prison. Skvělý. Skvělý, úplně skvělý vyhlídky. Nevím. Tady je kaktáč. Díky. Díky, díky. Já i ty jsi taky citlivka. Kouzelné vřeteno, to asi ne. Ne. Střep? Ne. Tak co chceš ještě? To bych chtělo nějaký lano. Lano, tyjo. Tak ty sněhový sněžičko už ty vůbec nezbíkám, takže... Aha. No ale jak ji chceš nařezat? Díky. Jaj. Prej, že není úniku. Oh, good job. I'll go for help while you stop Roland. Remember, don't let him pick the apple. Dobře, nezapomenu. Takže mapa. A on tu ani není. Díky za dokt. Můj pane, právě jsme se dozvěděli, jak se dostat do Sněžného království. Hezký, teď si to nepřečtu. To je hezký, ale jak se tam dostat?
Počkat, už to chápu. Jasně. Už to chápu. Co tady? Jo, ty chceš do akt. Teď chceš cibuli? Něco takového to bude. Ale jo, fakt nějaký větrnej mlín, ty. Co je tady? Aha, takže kód nemáme. Holubice, počkat, já mám holubici. Mechanické vajíčko je královským artefaktem, který byl v královské rodině předáván z generace na generaci. Oh. Kde je všechno chybí. Ale fakt, jakože všechno tady chybí. Však tady není nic, co by někde nechybělo v této hře. Ty co tady? Tady nic, to vím jistě. Aha, díky. Jo, pod nás, aha. Tady nám chybí maska. Jaj. On nemůže nic udělat holou rukou. Díky. Nádvoří. Proč mi píšete, když volám? Teda když natáčím. Pardon, když natáčím. No ale to už jsme dělali, takže to dělat nebudeme. Kromě lžíce. Skořice, kočka, bylinky. A je to křesadlo z kořice. A ještě je to na nádvoří. Jasně. Děkuju. Pomocí kleští, jo. To my nemáme, takže... Jiná to asi ne, co? Křesadlo. Jasně, na to máme ten věrdíř. Moment. Džbán, já vím, co my chceme udělat, ale jak to my uděláme, když... Když prostě nic nemáme. Jak to jako chceme udělat? Jo, tady. Tam jak udělat podle toho, jo. Myslím, že takhle.
Aha. Připevnit, jo. Ne. Dozdobit? Však je dozdobený. Jo, není. Dobře, děkuju. Čili král mě teď nezabije, že jsem mu udělal ze džbánu jednu velkou... Jedno velký prostě nic. Jedný velký střepy. To slovo jsem hledal. To je fajn. Já myslím, že tady. Ne, on je vlastně tady, co? Díky. Smlouva klenotnice, Laura Bekezová u sebe uschová zlatou minci. Jeden z pěti kouzelných předmětů, jejíž kombinací lze otevřít průchod do Sněžného království. Oplátkový bude zajištěn přísun bohatých zákazníků po zbytek jejího života. Platnost smlouvy je podmíněna podpisem. The kingdom prospered, and the people forgot about their former troubles. Comfort, ease, and a sense of well-being settled over the kingdom. In the afternoon, the young princess played in the garden, and every evening, she went to the greenhouse to pluck leaves from the tree for the kingdom's treasury. This went on for 18 years, until the night the king dreamed he saw a golden apple growing on the tree. Ještě tři, tyjo. Já si myslím, že pro toto často zatím stačí. Já se s váma loučím. Uslyšíme se příště. Zatím ahoj.